Ahoj, vítám vás opět u nového dílu podcastu Kořeny zla. Většina z vás bude znát postavu Hannibala Lectera, sériového vraha a kanibala, kterého v nejznámějších filmových verzích stvárnil Sir Anthony Hopkins ve filmu z roku 2007 a v seriálu už postavu Hannibala stvární herci jiní. Každopádně nejúspěšnější film s touto postavou je film Mlčení jehňátek, který, pokud jste neviděli, doporučuji. Já tento film mám opravdu velmi ráda. Spisovatel Thomas Harris, který postavu Lectera vytvořil, se inspiroval jedním britským vrahem, a to Robertem Maudslem. A jako vždy, pro vás mám i druhý případ, a to o vraždě Lottie Yates. Tenhle případ se udál už velmi dávno, a to konkrétně v roce 1891. Já na něj narazila čirou náhodou při zpracovávání jiné epizody. Případ mě velmi zaujal, no myslím, že je už na čase se přesunout k dalšímu skoro zapomenutému zločinu. Robert Maudsley se narodil 26. června 1953 a jeho dětství bylo velmi traumatické. Jeho rodina se řadila do dělnické nižší střední třídy, byl jedním z 12 dětí a byl často napadán psychicky i fyzicky svými rodiči. Říká se, že když byl dítě, přál si své rodiče zabít, protože by to pro něj změnilo spoustu věcí. Jeho otec byl opilec a násilnický muž, který pravidelně bil všechny své děti, ale Robert byl ten, který byl nejvíce bit, a to z něj udělalo chronicky depresivní dítě. Nakonec byl poslán do nazareckého domu, pěstounského domova vedeného jeptiškami. Jeho otec ho na tomto místě ale nenechal příliš dlouho a přivedl ho zpět domů. Když se Robert snažil ušetřit bití, tak se na několik dní schoval, ale když ho otec našel, anebo se Robert vrátil zpátky domů, tak ho otec zbil o to více. Sousedé si na toto týrání dětí několikrát stěžovali a Robert byl nakonec odebrán rodičům sociálními pracovníky. Odborníci se domnívají, že tyto první roky mučení a bolesti zjizvily Roberta natolik, že to v něm zanechalo semena vysoce nestabilního a zločinného života. Na konci 60. let, když byl ještě teenager, se Robert přestěhoval do Londýna a dělal zvláštní práce, aby se uživil. Trpěl osamělostí a depresí. Pozvolna klesal do drogové závislosti, aby prý udržel svou mysl daleko od fádní reality. Několikrát se pokusil o sebevraždu, ale nikdy nebyl úspěšný. Jeho naléhavost zařídit si peníze na drogy mělo za následek, že se Robert rozhodl stát prostitutem. V době, kdy dosáhl dospělosti, se jeho duševní stav dále zhoršoval. To mělo za následek to, že v březnu 1974 spáchal svou první vraždu. Robertovi bylo 20 let, když ho kontaktoval klient, farmář jménem John Farrell. Měli sex a poté si mezi sebou vytvořili zvláštní pouto. Robert řekl, že John byl pedofil, který byl hrdý na své činy. Ukázal Robertovi obrázky dětí, které obtěžoval, a to Roberta rozzuřilo tak moc, že ho v záchvatu steku uškrtil a zabil. Robert tvrdil, že je nevinen, ale i tak byl obviněn z trestného činu vraždy a uznán za psychicky nezdravého. Byl poslán do Broodmoorské nemocnice, určené pro kriminálně šílené na doživotí. Tam strávil další 3 roky, aniž by způsobil nějaké větší potíže. Co se opět mělo změnit, když potkal jednoho pacienta, který zde byl uvězněn za sexuální obtěžování dětí. Během svého pobytu se totiž spojil s jiným pacientem a rozhodli se zločin spáchat společně. Robert a jeho přítel drželi muže jako rukojmí a brutálně ho mučili celých 9 hodin, než ho nakonec zabili. Na těle se nalezly i otisky zubů a rány, které vypadaly, jak kdyby někdo vykousl kus tkáně. Tento incident se nelíbil úřadům a Robert byl tak poslán do věznice Wakefield, kde měl navíc zpřísněnou ostrahu. Požadoval návrat zpátky do nemocnice, ale tomu bylo zamítnuto. Rozhodl si tedy
dát pořádně najevo svoji nelibost. V roce 1978 v jeho cele bylo nalezené mrtvé tělo vězně. Několik dalších vězňů také tvrdilo, že je Robert pozval do své cely, ale všichni odmítli. Vězeň se jmenoval Sandley Darwood. Uškrtil ho a jeho tělo ukryl pod postel. Na jeho těle se opět našly kousance. Téhož dne se vydal Robert opět na lov. Našel si vězně jménem Bill Roberts, kterého pobodal dýkou, kterou si sám vytvořil z polévkové lžíce. Po vraždě vešel do kanceláře důstojníka, který měl na starosti oddělení, ve kterém byl Robert. Dýku mu položil na stůl. K tomu měl dodat, teď je nás o dva méně. Nad vraždou neprojevil žádné známky lítosti. Tyto dvě vraždy vedly k velmi špatné atmosféře mezi jeho spoluvězni. Bezpečnost kolem Roberta byla dále zpřísněna. Ostatní vězni protestovali a žádali, aby byl Robert poslán z vězení pryč. Úřady byly přesvědčeny, že není způsobilý pro normální trest odnětí svobody a uvažovali o tom, že ho podrobí samovazbě. Což se také v roce 1983 stalo. V suterénu věznice byla postavena dvoucelová jednotka. Robert tam měl zůstat po zbytek trestu. Tak skončily i jeho šance na podmínečné propuštění. Speciální cela, která pro něj byla postavena, byla taková skleněná klec. A pokud si vzpomenete právě na film Mlčení jehnátek, tak ve stejné cele byla držena i postava Hannibala Lectera. No, každopádně zpět k Robertově cele. Tam měla ještě velké ocelové dveře, které se otvíraly do malého prostoru podobné kleci. Na dně klece je malý otvor, kterým stráže dodávají Robertovi jídlo a vodu. Žádný dozorce ani vězeň s ním nesmí mluvit. Robert zůstává zamčený v pokoji po dobu 23 hodin každý den. Byla mu přidělena hodina na cvičení na dvoře, kde je doprovázen 6 důstojníky. Skleněné stěny v jeho cele jsou neprůstřelné a stráže mohou neustále sledovat jeho aktivity. Robert původně požádal policisty, aby mu dali kyanidovou kapsli a tak ukončili jeho život, anebo ukončili jeho samovazbu. Obě jeho žádosti byly zamítnuty. Následně v roce 2010 údajně požádal policisty, aby s ním hráli deskové hry a zabili tak jeho nudu v cele. Robert stále žije a měl by se nacházet ve své cele se stejným režimem. Jiné zmínky o něm ale nemáme. O Robertovi se také roznesla fáma, že svým obětem snědl mozek, což mu vysloužilo právě onu přezdívku Hannibal Cannibal. Díky tomu si ho všiml i spisovatel Thomas Harris. Toto tvrzení kriminalisté ale vyvrátili. Starší bratr Roberta, Paul, jednou řekl, vždycky jsem si myslel, že tohle budu já, ale šel jsem pro boží milost. Mohl jsem snadno dopadnout jako Bob, poté k tomu ještě dodal. Ale měl jsem štěstí, skončil jsem s někým, kdo mě miloval a projevoval mi náklonost. Kevin, druhý bratr, který nyní žije v Bradfordu, byl stejný. Oba jsme to ale překonali. Jsme ženatí a máme 4 děti. Ale pro Boba nebyl řetězec zneužívání nikdy přerušen. Celý život byl zneužíván. Po jeho soudu ho jeptiška z nazareckého domu popsala jako jednoho z lépe vychovaných chlapců. Řekla, nikdy jsem si o něm nemyslela, že je zlý nebo nepříjemný. Rozhodně si ho nepamatuji jako šílence. Kdyby nic jiného, byl to jeden z lépe vychovaných chlapců. U některých kluků byste si mysleli, bude to ten a ten a skončí špatně. Ale on ne, neměl ponětí o potížích, které měla jeho rodina. Je mi smutno, když slyším, co se s ním stalo. Když Robert prosil o svou smrt nebo propuštění ze své samocely, napsal několik dopisů, ve kterých stálo. K jakému účelu slouží, když mě držíte pod zámkem 23 hodin denně? Proč se vůbec obtěžovat mě krmit a dát mi hodinu cvičení denně? Komu vlastně jsem riziko? V důsledku mé současné léčby a uvěznění cítím, že vše, na co se musím těšit, je skutečné psychické zhroucení, duševní nemoc a pravděpodobná sebevražda.
Proč nemůžu mít andulku místo much, švábu a pavouku, které mám v současné době? Slibuji, že ji budu milovat a že ji nesním. Proč nemůžu mít v celé televizi, abych viděl svět a učil se? Proč nemohu mít žádné hudební pásky a poslouchat krásnou klasickou hudbu? Pokud vězenská služba řekne ne, pak požádám o jednoduchou kyanidovou kapsli, kterou ochotně vezmu a problém Roberta Johna Maudsleyho může být snadno a rychle vyřešen. Jeden z doktorů, který měl Roberta na starost, byl přesvědčen, že při jeho vedení Robert dělá pokroky. Je méně latentní a agresivní. Ovšem léčba byla bez nějakého zřejmého důvodu přerušena. Robert i přes své zločiny byl popisován jako velmi inteligentní muž, který má zálibu a velmi dobře se vyzná v klasické hudbě a literatuře. Vražda Lottie Yates se odehrála v roce 1891 v městečku Greenup, Kentucky. Charlotte, přezdívaná Lottie, byla 17-letá dívka, která se rozhodla opustit svého manžela brzy poté, co se vzali. Vemte v potaz, že to byla stará doba a dívky se provdávaly i mnohdy mladší. Po svatbě se začala projevovat jeho násilnická stránka. Začal pít a to jen zhoršovalo situaci. Měli dítě a Lottie nechtěla vychovávat ho v takovém domě, které bylo plné násilí. Dostala proto finanční pomoc od své rodiny, aby manžela donutila opustit domov a poté se s ním rozvedla. Lottien manžel se jmenoval Austin a po městě byl známý jako žárlivý a majetnický muž. Byl rozzuřený, že byl vystěhován ze svého domu a že ho Lottie nechce vzít zpět. Strávil větší část roku tím, že se jí snažil získat zpátky, ale ona ho neustále odmítala. Lottie měla v plánu, jak se jednou a navždy dostat od Austina. Chystala se zůstat se svým otcem, ale musela nejprve vše vyřešit s manželem. Lottina mladší sestra se jednou rozhodla přijít na návštěvu, aby sestře pomohla s dítětem a s balením věcí. 26. května 1892, téměř rok poté, co Lottie opustila Austina, se Austin vrátil do svého bývalého domova ve 3 hodiny ráno. Byl velmi opilý a rozzuřený. Obešel všechny dveře a snažil se tak dostat do domu, ale zjistil, že jsou všechny zamčené. Poté se rozhodl naskládat nějaké velké kameny na sebe, aby tak viděl přes okno do ložnice. Austin viděl Lottie, její sestru a dítě spící v jedné posteli. Když zkusil otevřít okno, zjistil, že je odemčené. Jelikož měl v úmyslu vše ukončit jednou provždy, přinesl si sebou i velký nůž. Když se přiblížil k posteli, vytáhl nůž a Lottie rychle bodl. Lottien výkřik probudil ale sestru a dítě, které okamžitě začalo plakat. Austin byl tím rozruchem tak moc vyděšený, že utekl. Při útěku upustil nůž před domem. Lottiena bodná rána byla ale tak hluboká, že přerušila i tepnu a Lottie okamžitě vykrvácela. Lottiena sestra běžela okamžitě pro pomoc, ale než stačili dát dohromady pátrání po Austinovi, sformoval se rozzuřený dav místních měšťanů a i oni chtěli Austina dopadnout. Zdejší komunita měla totiž Lottie velmi ráda. Byla to prý hodná a slušná dívka. Každou neděli pravidelně navštěvovala kostel a když mohla, vypomáhala při bohoslužbách. I Lottienu rodinu měl ve městě každý rád. Byla to slušná, spořádaná a pracovitá rodina. Všichni jim chtěli pomoct. Obě strany, jak policie, tak DAF věřili, že Austin uprchl do hor a tam začalo pátrání. Austin tuto oblast dobře znal, protože sem rád chodil na túry a znal všechny zkratky. Bylo těžké ho najít v jeho živlu. Při rozhovoru, těsně po vraždě, členové DAVu uvedli, že chtějí vidět Austina hořet za jeho zločiny a plánovali ho upálit zaživa. Austin se dokázal vyhýbat zatčení jen něco málo přes týden. 8. den byl totiž nalezen několika místními obyvateli, kteří ho dovedli úřadům. Pro Austina to byl ale nejlepší scénář. Kdyby ho našli špatní lidé, byl by dávno upálen. Byl obviněn a umístěn do okresního soudu v Graysonu, městě dále na jih v Kentucky.
Při dotazu na zločin Austin ale odmítl přiznat svou vinu a najmul si právníka, aby ho v této věci zastupoval. Prokurátor udělal dohodu s Lotýnou rodinou, že nebudou burcovat dav a soud proběhne spravedlivě. Ovšem, i tak hrozilo riziko, že proces bude nespravedlivý. Porota byla tvořena místními obyvateli, kteří si vytvořili nějaký názor na tuto záležitost. Austin a jeho advokát mluvili o tom, že se snaží, aby se proces přesunul do jiného kraje. Takový, kde by v porotě mohly být chladnější hlavy a více objektivní. Tyto rozhovory se nějak ale dostaly ven. Jejich plán se šířil po celém městě. Jako každá fáma, to rychle padlo k uším těm, které to nejvíc zasáhlo. A to k rodině a onomu rozzuřenému davu. Dav, který byl odhadován asi na 150 lidí, se sformoval, vyzbrojil se puškami a chtěl se pomstit. Chtěli to udělat rychle, než bude mít někdo šanci přesunout Austina na bezpečnější místo, kde by byl mimo jejich dosah. Dav šel nejprve na vlakové nádraží. Přinutil strojvedoucího, aby je odvezl do města Grayson. Rozzuřený dav naplnil tak celý vlak a řekl průvodčímu, že pokud zapíská hlasitou parní píšťalou, bude zabit. Když byli necelý kilometr od města, donutili strojvedoucího vlak zastavit. To bylo přesně před 2:00 ráno. Dav vešel do města a všem místním, kteří se přišli podívat, co se děje, bylo řečeno, aby se vrátili zpět do postele, že se jich to netýká. Pochodovali k poslednímu domu v řadě, kde bydlel žalářník. Obklíčili ho a pak někdo vyšel nahoru, zaklepal na přední dveře. Otevřela žena, muž zastupující dav požádal o rozhovor s jejím manželem a ona řekla, že je nahoře. 3 muži pak vstoupili do domu a vyvedli manžela. Požadovali po něm klíče od vězení. Žalářník jim řekl, že je doma, ale nemá. Nikdo mu to nevěřil. Vyhrožovali mu smrtí a jeho žena dostala strach a přinutila manžela jim klíče vydat. Muži se poté odebrali do vězení za Austinem. Zbytek davu zůstal v domě žalářníka. Nechtěli, aby šel na úřady a možná jim zabránil dostat Austina pryč. Než všichni odešli, žalářníkova jediná žádost byla, aby nepropustili žádné další vězně. Když 3 muži dorazili do vězení, Austin musel vědět, že jdou pro něj a že to nedopadne dobře. Vytáhli ho z cely a pak se vrátili společně s ním k žalářníkovu domu. Austin požádal žalářníka, aby předal tuto poslední jeho žádost. Chtěl být pohřben vedle své ženy a pokud mu to nebude dovoleno, chtěl být pohřben vedle své sestry. Dav Austinovi svázal ruce velmi tenkým provazem. Byl tenčí než šňůra na prádlo. Použili ji také k výrobě oprátky. Šli s ním asi kilometr za město na železniční most. Řekli Austinovi, že je to místo, kde zemře, pokud se nepřizná k zabití své ženy. Austin v tuto chvíli začal zlikat a řekl davu, co se stalo. Zřejmě asi věřil, že se mu davu zželi, což se samozřejmě nestalo. Dav vzal poté Austina zpátky do města, k mostu, který vedl přes potok. Upevnili mu lano kolem krku a strčili ho z mostu. Jenže lano se přetrhlo a Austin spadl do potoka. Vytáhli ho z potoka, jenže on byl stále naživo a tak celý proces opakovali znovu. Tentokrát se lano ale nepřetrhlo a Austin zůstal viset. Jeho tělo zde bylo ponecháno a jak se šířily zprávy o lynčování, lidé z celého okolí se přišli podívat na to, co se stalo. Později toho dne přijel koroner a tělo sundal. Soudní spor byl ukončen. Porota vynesla verdikt, ve kterém stálo: my, porota, jsme zjistili podle důkazů předložených případů Austina Portera, že přišel na smrt uškrcením provazu, který na něj za tímto účelem umístil někdo, koho neznáme. O vraždě Loty vznikla i lidová píseň. Pro dnešní díl už je to všechno.
Já doufám, že se vám líbil. Budu ráda za každé sdílení, like, komentář, hodnocení jak na Apple Podcast, tak na Spotify. Nezapomeňte mě sledovat na Instagramu Kořeny zla, kde budete mít jako vždy fotky z případů. No a já osobně si třeba myslím, že co se týče toho lynčování Austina, tak si myslím, že měl nárok aspoň na nějaký spravedlivý soud. Samozřejmě spáchal vraždu a některá pořekadla říkají oko za oko, zub za zub. Takže na jednu stranu si to třeba zasloužil, na druhou stranu ten spravedlivý soud aspoň dostat měl. No, každopádně budu ráda za vaše názory. Zajímá mě i názor na to, co si myslíte na samovazbu Roberta Macleyho. Jestli je to v pořádku, nebo jestli byste byli za to začlenit Roberta zpátky do komunity vězňů. Já se na vás zase budu těšit příští týden u nového dílu. A do té doby se mějte krásně.